lasting love I'm longing for. I need you by my side. Dazzling moments growing more and more. Every day and every night. Já tady mám u sebe právě teď Pavla, který nejlíp rozumí tomu, jaký drink se na tomhle mejdanu připravuje. My vidíme tady všude stolky, u toho sedí lidi, u nich jsou krásné holky jako hostesky a něco jim nalejvají, tak popiš nám, o co jde. Tak nalejvají samozřejmě 8000 a jde o to, že my nechceme ten produkt představovat od stolu, vymýšlet, s čím se má pít a jak se má pít. A chceme, aby nám to řekli lidi, ty, co alkoholu rozumí, ty, co ho potom budou pít. Jak jsi ty lidi vybral, kde jsi vzal? Tak lidi jsme vybírali po barech, částečně jsou to barmani, částečně jsou to lidi mezi 20 a 30 s nějakým vzděláním a zkušeností, se zábavou a samozřejmě i s alkoholem. Jaký je cíl tohohle večera? Každý předvede každý ten stůl nějaký svůj drink, kdo to bude hodnotit potom? Každý stůl si najde rituály, ingredience, to znamená do toho panáku hodí něco, čili papričku, gumovýho medvídka a ve finále se všechny ty formuláře zpracujou, vyberou se nejlepší a ty se potom snad uvedou v život. Koukáte na Space Night In, já tady vedle sebe mám Mikyho, který to celý moderuje a barmana. Představ nám ho, Miky, ty jsi říkal o něm spoustu věcí, tak pojď ještě jednou. Takže tohle je barman roku 2005 a je to Marcel Talpán, který je taky zároveň úspěšný účastník zahraničních barmanských soutěží. A jak mi sám říkal, je to mistr, takový alchymista barmanský mixologie. Nějaký svý největší úspěchy řekni, kromě toho barmana roku. Myslíš v zahraničí? Třeba. Tak v zahraničí letos jsme se zúčastnili ještě s pár Čechama v Londýně. Bylo to takový světový kolo, nebo světový i finále se dá říct, kde bylo 40 účastníků. Já jsem se umístil na 19. místě, což si myslím, že je úspěch. Řekni pár jmen, koho si vážíš. Myslíš z barmanství? Jasně. Já z barmanství si vážím spíš takovou tu klasickou mixologii, kterou tady, myslím si, že pro republiku českou hrozně pomohl jména jako Václav Vojíř, Aleš Puta, tyhle ty pánové, který doopravdy jsou v tom znalci. Výborný, party tam se moc povedla, ostatně si myslím, že celý Night In byl o opravdovém mejdanu a že jste si ho s náma určitě užili. Těším se na vás zase příští středu, no a protože kluky tady nemám, štáb mě tady nechal, tak mě nezbývá nic jiného než jít na stop. Tak jo, jedu z Liberce do Prahy, držte mi palce, snad dojedu, abych pro vás mohla připravit další díl pořadu.